Jak vznešené, jak úchvatné, jaký úžas vyvolávají tyto přírodní divy. To, že jsou náhodná díla takzvané matky přírody? Ne. Jsou něčím mnohem větším. Jsou to úchvatná díla vznešeného Otce nebeského, který každou věc učinil krásnou v její čas. Lidé by potřebovali celou věčnost, aby prozkoumali všechna tato krásná díla, jimiž naplnil celý vesmír. To on naklonil osu naší země. To on způsobil, aby obíhala kolem slunce. A člověk, boží stvoření, se tak mohl radovati z nádherného střídání ročních období. Někdo to sem ve vteřině hodí, ale ta příroda to nespracuje ani za 1000 let. A kdo to uklidí? Kdo to potom vyčistí? Zase jenom já, starý poctivec Ferda. To já byl první proti tomu, aby se dělali mrtvolní odpady. Já byl proti skládkám. Já jako první hlasoval proti atomickým splodinám. Chtěl jsem dobře, aby společnost fungovala, turovala. Jo, byly chyby. Chyby byly. Ten lidský formalismus. To schůzování mě štvalo, hlasování. Hnusný limonády, párky, ovadlý chlebíčky. Ale taky se něco vymyslelo. A taky se něco udělalo. A dobře. A já šel vždycky příkladem. Když bylo třeba vyčistit dvůr, šel jsem. Když byla železná neděle, byl jsem první na voze. A chlapi za mnou. Za den jsme celé město vyglajchtovali. Já jsem je dokázal strhnout. Ale kdo je dneska příklad? Kdo? No kdo jiný než já, starý poctivec Ferda. A hele, vystříkaný spreje. Hnusný. V 5. knize Mojžíšově, kapitola 23, verš 13. čteme. Budeš mít vyhrazené místo, kam budeš chodit na stranu. Mezi svým nářadím budeš mít i kolík a než si venku dřepneš, vyhloubíš jim důlek a své výkaly opět přikryješ. Systém, ten byl dobrý, ale lidi to nezvládli. Možná se někomu ublížilo, já nevím. Možná se jí uškodilo, já u toho nebyl. Ale přísnost musí být, jinak zavládne chaos. Anarchie, sekty, bábíčkáři, války. Lidi si pak dělají, co chtějí. Když seš podezřelej, máš auto v potoce, nebo stříkáš sprejem do podpaždí, stačí podat hlášení. Jen lidsky na to upozornit. A skřípnout toho ptáčka. A předvez ho, zašít ho až z černá, dát pokutu, kurva jeden. Choroby, nádory, viry a hlad. Kůrovec je pánem lesů. Krysy a potkani vládnou městům. A Satan vysílá další zhoubná plemena k dokončení díla zkázy. A hele, housenka. No řekni,
Máš nějaké nepřátele? Kde jste, ptáci? Co děláte? Naštěstí jsem tu já. Od svého nebeského otce vyvolený. Ale ta demokracie, ta trhovnická demokracie, to není vhodný pro lidi. To je zmatek. To je proti lidem. Každý chce hodně, má hodně a chce ještě víc. Koupí věc, hned ho nebaví, koupí věc novou, zahodí a celý kufr věcí. Ty hnusný, vymydlený reklamy, samá jistota, skvrny od vajec, kečup v uzlu, žravost, nenasytnost, všechno vysát, sežrat, vydojit. A kdo to odsere? No příroda, zase jen ta příroda. A kdo ji vyčistí? Propr, Estoniš? Ne, no asi ne. Budu to zase jenom já, starý poctivec Ferda. Vadnout bude země, chřadnout bude svět, zhanoben je svými obyvateli, neboť přestoupili nařízení a porušili věčnou smlouvu. Ustane veselý bubnů, zmlkne hluk rozjařených. Nastane večer veškeré radosti. No a hned to tu vypadá jinak, co? Vy moji mravenečkové. Už se vám tu líbí? Vy moje pilné včeličky. Připomínáte mi pionýry, co jsem vedl. A vlastně celou naši svazáckou organizaci. Kluky na sekretariátu, holky z revizní komise, nádherný školení. A potom ten nešťastný seznam spolupracovníků STB. Krycí jméno Ferda. Jsem takovej starý poctivec. Nedovedu říct ne. Ach, mravenečkové, vy nechápete lidské utrpení.